Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítala u realitního magazínu. Jediného pořadu, který vám nabídne kompletní přehled o světě nemovitostí, a to včetně informací o vaší nemovitosti. Podíváme se totiž opět dnes na cenové přehledy. Nemovitosti prodané v minulých dnech v televizních aukcích, kde tedy budete moci zjistit, za kolik se prodává nemovitost třeba přímo ve vaší ulici. A také si povíme o vývoji na trhu hypoték. Čekají nás ale i praktické rady k prodeji či koupi nemovitosti. Pojďme na to. Jak se aktuálně vyvíjí ceny bytů, si ukážeme na příkladu bytu 2 plus 1 do 60 metrů čtverečních. I přes velmi ekonomicky složitou dobu a rekordní inflaci zájem o nemovitosti prakticky nepolevuje. Zaznamenáváme sice mírný pokles v poptávce, ta i tak ale stále výrazně převyšuje nabídku. O to zásadnější proto je postupovat jak při prodeji, tak při koupi správně. Jak takový správný postup vypadá? Pojďme se podívat na televizní aukce nemovitostí. Po mé levici se během celého našeho pořadu budou objevovat nemovitosti, které budete mít možnost koupit právě v televizních aukcích nemovitostí. Jsou řazeny po regionech a jsou zajímavé i pro ty, kteří právě nemovitost nekupují. Mimo jiné i informací o ceně nemovitostí ve vaší lokalitě. Proč jsou ale televizní aukce nemovitostí vlastně tak atraktivní? Pro prodávající je to pochopitelně důvod jasný. Vždy nejvyšší cena, kterou je ochoten trh nabídnout. Prodávající nechají kupující o svoji nemovitost soutěžit v transparentním ringu, kde platí jasná pravidla a kde žádný prodávající není konfrontován šikovnějším obchodníčkem, který umí prodávající srazit na ceně. Parametrem rozhodování je zde jednoznačně cena a absolutně se zde tak potvrzuje, že prodat dnes nemovitost prvnímu zájemci znamená výrazně poškodit svoje zájmy. Čím jsou ale televizní aukce nemovitostí zajímavé pro kupující? Svojí dostupností. Dle dat z největší realitní kanceláře u nás vyplývá, že naprostá většina kupujících se dnes setkává s tím, že jim jejich vysněná nemovitost utekla před nosem. Že někdo přišel dřív, použil páku přes známosti na makléře, nebo prostě jen jednal extrémně rychle. Tímto postupem tak pochopitelně trpí obě strany. Televizní aukce nemovitostí mají emoční a lidský rozměr, přitom jsou ale 100% transparentní a férové. Konečně počet nabídek je toho celkem jasným důkazem. Na pár nemovitostí se teď podíváme společně s Honzou ve větším detailu. Ano, Alice, i dnes je nabídka opět velice pestrá. V televizní aukci se představí například rodinný dům v Kuřimi v Jihomoravském kraji. Nebo louka 1500 metrů čtverečních v Lučanech nad Nisou. Startovací cena v aukci 350 tisíc korun. 1251 metr čtvereční je rozloha pozemku ve středočeských Všechlapech. Cena na vyžádání v kanceláři. Nabídneme i novostavbu bytu 2 plus KK v Kutné Hoře. 53 metry užitné plochy za nejméně 4 260 tisíc korun. Připravujeme i aukci domu ve výstavbě v Kunicích, kraj středočeský. Vyvolávací cena 12 370 000. Nebo bytu 2 plus 1 v Pardubicích, 51 metrů podlahové plochy a osobní vlastnictví od 3 750 000 korun. Za pozemkem k bydlení 1789 metrů rozlohy se podíváme do obce Ivaň v Olomouckém kraji. Od 1 990 000. Scháníte obchodní prostory v Českém Těšíně? 85 metrů pro vaše podnikání s cenou na vyžádání. Ještě jednou Olomoucký kraj, Prostějov a nabídka rodinného domu. Počáteční cena 3 miliony korun. Ve středočeském Vysokém Újezdu nabídneme rodinný dům. Cena stanovená prodávajícím 11 970 000. Na chalupu do jižních Čech můžete jezdit do Bechyně. Nejnižší cena v aukci 4 590 000 korun. Nabídka je skutečně pestrá a věříme, že si mezi těmito nemovitostmi určitě vyberete. Pokud chcete kteroukoliv nemovitost z naší nabídky teď hned koupit, volejte na číslo 731 40 40 40. Rizika koupě a prodeje jsme tu už dnes řešili. Všechny, které lze ovlivnit, minimalizuje realitní kancelář a i když mnohdy panuje názor, že provize realitní kanceláři jsou vyhozené peníze, dnes vám dáme jeden z tipů, který myslím celkem ilustruje, o jak mnoho se hraje.
Podíváme se konkrétně na rozdíl mezi výpovědí a odstoupením od smlouvy. V případě výpovědi totiž zanikají práva a povinnosti okamžikem účinnosti výpovědi. Výpověď se tedy logicky nedotkne práv a povinností, které jí předchází. Například, pokud pro vás developer staví dům a vy vypovíte z nějakého důvodu smlouvu, je vše, co je již hotovo, vaše a celá akce se jen v uvozovkách doúčtuje. Mnohem komplikovanější situace ale nastane, pokud se pokusíte od smlouvy odstoupit. Smlouva se tím totiž takzvaně ruší od počátku. A to by čistě teoreticky mělo znamenat, že by obě strany měly vše vrátit do stavu před smlouvou. České právo říká, že od smlouvy lze odstoupit pouze v případech stanovených zákonem anebo, a tady pozor, v případech dohodnutých mezi smluvními stranami. Stačí tedy jedna věta ve smlouvě a klička je na světě. Stejné je to i při koupi či prodeji nemovitosti. I proto se vám vyplatí řešit vše s realitní kanceláří. Ty dobré navíc za vše ručí, takže v případě problému nenechají vzniklou škodu ani na makléři, ani na klientovi. Nyní se ale už opět vracíme k cenám a k televizním aukcím. Podíváme se totiž na příběh, u něhož byly televizní kamery mimořádně i na druhé straně obrazovky. A protože se opět výrazně navyšovalo, emoce mi to jen jiskřilo. Právě se nacházíme v Kolovratech na nemovitosti, která byla vydražena v televizní aukci. A za chvíli se bude předávat novým majitelům. A já chci být u toho. V televizních aukcích nemovitostí to emocemi jen vře. To na vlastní kůži poznala i Lucie, která prodávala mezinetový byt v Kolovratech, makléřka MM Reality Veronika a kupující Petr, který zháněl větší byt pro svoji rodinu. Od nějakého listopadu jsme hledali a tohle jsme tam objevili, takže jsme zadali poptávku. Pak se nám ozvali makléři s tím, že to půjde do televizní aukce. Já jsem se jenom na začátku toho spíš bál, aby to nebylo takový způsob obálkových metod. Čistý, jasný, férový, spravedlivý a to se mi líbilo. Pátek podvečer, 18 hodin, čas pro televizní aukci nemovitostí. Makléřka pozvala prodávající na pobočku, aby společně sledovali televizní aukci. A věřte mi, byl to pořádný nervák. V tuto chvíli jsme na ceně 6 milionů 855, takže jsme překonali 1 000 000 korun v přímém přenosu, co se týká navýšení ceny. My jsme jako nejvíc začali zúčastňovat až ke konci, řekli jsme si, kam až bychom chtěli jít. Šli jsme si tvrdě zatím. Jako vlastně nejdůležitější příhoz, který tam probíhal, byl až v posledních 5 sekundách a ještě navíc přišel jako úplně nový účastník. Tak to bylo fakt adrenalin. To se mi tam skoro jako podlomili kolena. Tato nemovitost se v televizní aukci vyšplhala až na 7 milionů 600 tisíc korun, což je o 1 milion 750 tisíc víc, než byla vyvolávací cena. Krátce se nyní podíváme i na hypotéky. Intervence ČNB se pomalu, ale jistě začínají projevovat do úrokových sazeb. Máme tak možnost aktuálně sledovat jedny z nejvyšších sazeb v historii. Důležité ale je počítat i s růstem cen nemovitostí. Tedy pokud by vás odrazovala od hypotéky teze, že přeplatíte příliš mnoho, vemte vždy do úvahy, kolik by mohla stát nemovitost v okamžiku, kdy vám bude končit fixace. Tuto informaci vám mimochodem moji kolegové pravidelně dodávají u všech televizních aukcí. A na televizní aukce se nyní podíváme opět ve větším detailu. Vpravo na vaší obrazovce můžete sledovat nemovitosti, které jsou připraveny do vysílání a tedy i ke koupi. Mimochodem, pokud chcete kteroukoliv nemovitost naší nabídky teď hned koupit, volejte na číslo 731 40 40 40. My mezi tím zjistíme, pro koho jsou televizní aukce nemovitostí určeny. Možná vás totiž napadá, jestli je prodej nemovitostí skutečně tak atraktivní, aby byl dostupný divákům po celé republice. Ano, je. Dnešní doba totiž fandí investorům. Byty, domy, chaty či pozemky už si tak zdaleka nekupují jen lidé z blízkého okolí. Pro každou nemovitost, která je vhodná do televizních aukcí, je tak připraven velký předvoj v podobě silného marketingu. Prodávajícímu již dnes nemůže stačit 5 nebo 7 kupujících na prohlídce. V prohlídkový den se na nemovitosti musí vystřídat doslova desítky zájemců. Před televizní aukcí tedy běží reklama na Facebooku, v celostátních rádiích a mimo jiné i zde v celostátní televizi. Navíc díky živým vstupům do pořadů, jako jsou Československo má talent, Sestřičky nebo Slunečná, je tímto marketingem pro každou nemovitost zajištěno obrovské množství kupujících. Ostatně, jak vypadá živý vstup, na který se dívá přes 1 000 000 diváků, se podíváme právě teď.
Opět zdravíme i diváky ZOO, sledujete živý vstup z televizní aukce nemovitostí. Dnes máme 16 nemovitostí v televizní aukci a před chvílí se prodal pozemek v Újezdu nad Lesy, kde se prodávajícímu navýšila cena o 4 152 345 korun. Teď sledujeme vývoj aukce rodinného domu ve Vranovicích, tam je aktuální navýšení 2 210 000 korun. Pokud vás zajímají ceny nemovitostí ve vaší lokalitě, anebo jste prodávající a chcete prodat za nejvíc, sledujte nás živě právě teď na www.prodejzanejvíc.cz. Více než milion diváků Primy tak možná bude v hlavním vysílacím čase sledovat i televizní aukci chaty v Ústeckém kraji u obce Kryry. Nebo bytu 2+1 po rekonstrukci v Hradci Králové. Osobní vlastnictví od částky 5 555 000 korun. Jiný byt nabídneme v Děčíně. Dispozice 3+1, 74 metry podlahové plochy za 2 950 000 korun. Další byt v nabídce je v pražských Řepích. 3+1, 75 metrů a osobní vlastnictví od 6 300 000 korun. A ještě byt 3+KK s velkorysou podlahovou plochou 112 metrů čtverečních ve Zlíně za 12,5 milionu korun. Police nad bytem ve východních Čechách je adresa rodinného domu, který může být váš od 1 300 000 korun. 342 metry čtvereční je rozloha pozemku k bydlení ve Staré Lysé nedaleko Prahy za 750 000 korun. Dále připravujeme aukci rodinného domu v Ústí nad Labem, cena stanovená prodávajícím 4 200 000. Ve Středočeském kraji nabídneme ještě pozemek 1259 metrů v Chářovicích od 3 200 000 korun. V televizní aukci se objeví i zahrada 384 metry čtvereční v Heřmanově Huti od částky 1 372 600 korun. Za nabídkou pozemku 7762 metry čtvereční se vypravíme do obce Úštěk. Cena pro aukci ještě nebyla stanovena. V Rychnově nad Kněžnou ve východních Čechách nabídneme byt 3+1 za nejméně 4 300 000 korun. Zavítáme ještě do Hradce Králové a nabídneme kancelářské prostory 290 metrů od 20 milionů korun. O všech těchto nemovitostech najdete více informací na webu mmreality.cz a je dobré si také říci, že pokud chcete kteroukoliv nemovitost z naší nabídky teď hned koupit, volejte na číslo 731 40 40 40. Možná ale právě uvažujete o prodeji a říkáte si, že i vy chcete prodat za nejvyšší cenu. Televizní aukce vaší nemovitosti zajistí největší počet zájemců, kteří vám vysoutěží nejvyšší možnou cenu. Velký zájem o vaši nemovitost totiž znamená úspěšnou aukci. Možná jste se už setkali s aukcí formou obálkové metody nebo přímou aukcí na místě prodeje. To jsou ale způsoby, které mají mnoho slabin. Pouze televizní aukce nepřichází o emoce. Díky moderátorům. A věřte, že emoce hrají velkou roli. Při zachování anonymity a absolutní transparentnosti. Konečně příběhy lidí, kteří v televizní aukci prodávají, to jen potvrzují. My bychom to bývali prodali za ten milion. A čím by to haslo? A máme to jednou to. Takže já jsem úplně nejvíc spokojený. Když tomu těch 500 tisíc navíc přidáme, tak si můžeme třeba zahrádku pořídit nějakou. To jsem nevěřil vlastním očím, jak to tam přiskakovalo. Jsem chtěl původně 1 600 000, nakonec se to v aukci prodalo za 2 650 000. Půl miliona navíc jsme vlastně získali za, já nevím, ani ne hodinku. A pak už to bylo ke konci, už to bylo docela rychlý. To mě překvapilo, tam to bylo prostě, to šla taková bomba úplná. Ale tím, že mám teďka z aukce o 1 050 000 víc, tak si koupím dražší auto, který jsem si vždycky koupit chtěl, ale nikdy jsem na něho neměl. Celý to půjde do vráku, určitě. Investice do rozvoje či vylepšení vlastní nemovitosti je častá volba, kam nasměrovat peníze získané v aukci. Jsou to peníze navíc a jsou to v průměru 100 tisíce. I proto je dobré vědět, jaké jsou v bydlení aktuální trendy. Dnes jsme pro vás vyrazili omrknout trendy v kuchyních. Typ nemovitosti a daný prostor je logicky zásadní. Pokud stavíte nový dům, tak je to trochu jednodušší, protože se ve své představivosti nemusíte tolik omezovat. Jiné to bude u rekonstrukce bytu v panelovém domě. Nicméně v obou případech platí, že méně je více. Trendem je stále minimalismus a přírodní materiály i barvy, tedy kombinace kamene a dřeva ve všech možných odstínech. Sázkou na jistotu je ale i nestárnoucí bílá, která především v menších prostorách vytvoří dojem vzdušnosti.
Závěrečný trendový tip nám, myslím, celkem pěkně uzavřel další vydání realitního magazínu. Věřím, že vám opět přinesl mnoho inspirace a užitečných informací a že s námi budete svět nemovitostí bedlivě sledovat i příště. Budu se na vás těšit.